A na začátku tam další let's play, takhle toho 5 let's play na hru Roblox a zase tady máme vánoční hru, protože je čtvrtá vánoční neděle. A máme tady opět vánoční hru, už nevím, jak se jmenuje, tuším, že je nějak Christmas Tycoon zase. Takže my si tady musíme claimnout tady budovu, tak je to naše super a begin Christmas Tycoon. Nazdar, welcome to Christmas Tycoon, nazdar, nazdar. Co teď? Ty mi nevydělávaj, Santo. No, tak nevadí, takže jdeme, zkusíme to tady. Cancel. Hej, co mám dělat? Já nevím, co mám dělat. Pravděpodobně dárečky, ale kde? Jasně, tady to je dopravník. To jsem zjistil taky už. Co je? Koukám, tady asi nikdo neví, jak vydělávat. Zkusíme ho zabít Santu? Ne. Co je? Co to bylo? Nevím, ale nevím, proč skáču hlavně. No jasně, to je na dárky tohle. Ale vůbec nechápu. Čekaj, já zkusím najít. A tady! No? A když já nemám prachy. Já tady. Nakonec jsem to přišel teda. Kolik je ten další? 45. Co to je? Nějaký dropry. Ty jste tak libový. Konečně jsem na to přišel, já jsem na něco přišel lidi. Já doufám, že kvůli té hudbě nebude ten. Candy Cane Launcher. Nebudou nějaký... jak se tomu říká, nějaký copyrighty. Doufám, že to nebude. Pokud jo, tak je tam v píči prostě. Ale proč si tu hudbu rovnou nevypnou celou, že? Vlastně tohle to není ani vánoční hra, takže... Teda vánoční hudba, takže asi tak. 45, super, jdeme si koupit další dropper. Proč ten první jel na špičce a ten druhý jel? Oh, podívejte. To je věnec. To je věnec. To byl věnec. Už jede další věnec. OK, no, tak moc to nevydělává teda. Santa's Bread Producer, což je hustý. Není tady nikde napsáno, kolik to vydělává? Ne, není. Bohužel není. Jinak lidi, kdybyste chtěli, tak bych mohl natáčet i Need for Speed Rivals, kdybyste chtěli. Rád bych to natáčel teda. A budu to taky rád natáčet. Bychom to mohli mít, jo, 113, jasně, uhni Santo, díky. Máme další producer, nevím co, nějaký Santa Brad Prey. Uvidíme. Aha. By a annoying elf producer. Otravný elf a dual ice cream producer, OK. OK, jako problémy to nedělá tohle. Kolik se stojí ten annoying? No nic, určitě nám do pozadí nějakou hudbu, nějaký koledy, třeba jako byli v tom Akinátorovi, tak určitě dám takovouhle hudbu nějakou do pozadí. Ještě pár dolarů potřebujeme, tak přesně tohle, jdeme si koupit Annoying Elf Producer, podíváme se na Annoying Elf Producer, co nám to produkuje. Nějakého elfíka malýho, OK. Každopádně nevadí, tady to stojí 250 a tamhle to stojí 300. Co Candy Cane Launcher, že bysme si koupili? Můžeme, to stojí 200.
209 máme, super. Fajn, Candy Cane. Shit, motherfucker. Proč jenom dvakrát? Ono ty zestřílí, vole. Christmas tree launcher, ok, no tak. Nebudu to hrotit teďkon. $250. Ještě $100 potřebujeme. Něco tam vyděláme. Jo, takhle vypadá ten elfík, jasně. Jako hračka dobrý. Asi jako hračka dobrý. Já bych si to teda sám nekoupil osobně. Tak, tady máme co? Korunu. OK. Santa Dodge Producer. Dodge? Hej, není Dodge náhodou to auto? Hej, ne, ona tam ta koruna nedojede. Oni tady vždycky vyhodí. OK, no tak jako... Co je tady to? Buy a Festy Gift Updater. Mohli bychom se ho koupit za kolik, že? 700 pade. Ale nejdřív si koupíme tady Double Santa Dodge Producer. Snad tenhle ten díl nebude dlouhý stejně jako ten první, člověče. Já doufám, že ne. Snad. OK, jdeme si koupit tady Santa Dodge Producer. Já nechci vidět, co to je, vole. Jo, to jsou nějaký boty, nebo hlavy, ne, počkej, to je pes, ne, to je Santa, ne, já nevím, co to je, poradíte mi. Co to je? Vůbec netuším, ale vydělává to hodně. Hej, tady mi vypadla ta, mě tady vypadávají věci z toho. Tak, dobrý. OK. Ještě... Tyjo, tam máme... Koupíme si Unlock Level 2 item. Item teda. Package 1. Festy Path. OK. Foundation Walls, to bychom si mohli koupit. Cane Enter. OK, takže jo, jdeme si koupit tohle. Nevím, co to sice je. Oh shit, to jsou tyhle ty. To jsou tyhle lízátka. Jsou to lízátka. Nebojte. Mně můžete věřit, děti. Mně můžete věřit, já jsem váš Santa Claus. Jo, popravdě pochybuji, že se někdo přijde, ale... OK, můžeme si koupit tady package one. Oh shit, motherfucking... Ukáž, jak se vypadá. Oh, to je úplně jiné oblečení. Do prdele. Kámo, to vypadá libově. Takový dáreč. Jak vytáhnul ten meč, ne? To vypadá fakt libově, kámo. Tak jo, jdeme si koupit tady zdi. Tak jenom výplně. Teda jenom rámy. Teď musíme počkat na 750, buď si koupím tamhle ten updater, anebo si koupím v okna. Ještě uvidím, co si koupím prostě, no. Jako těžko říct, co si koupím, ale podle mě si koupím v okna. Protože tamhle už někdo cestuje. No jo, no, tak uvidíme, co si koupíme. Jak to padá do těch saní, ne? No, hračky, no. Děti. OK, takže jo, hele, koupíme si asi, počkej. Já jsem si koupil okna. Teda ne, to jsou jenom... Hele, dáreček. To byly jenom rámy na okna. Cože? Jako really, kámo? 15.2. Tady koupím ještě ten updater teďkon. Nešlap na to, Hanzi? Ne, tohle je moc drahý na mě. Potřebuju 750, takže za chvilku na to šlapnu.
Super, zbyde nám 36 korun, dolarů teda, pardon. Tak máme updater, mělo by nám to vydělat víc o něco. Pardon. Ale byl jsem slušně odvrácen na druhou stranu. OK, to jsem si nechtěl koupit, ale OK, no. 3,5 litra Candy Crane Producer a Giant Gingerbread Producer. To znamená, že nám to bude produkovat veliký perničky. Jo, to se těším jako kráva. Ostatně, stejně jako vy, se určitě těšíte na štědrý den, který nám přijde za 6 dní. 700 potřebuju litra. Mám přesně 700 hustý. OK, no, takže si počkáme na ty 3 gelča. Dobrý, máme 3 kila. A tady Dual Candy. Cane Producer. Ukaž, co to je? Oh, shit, motherfucker. To jsou tyhle ty? Jasně. Co ty tady? Parchanté, vole, on mě přišel vykrást. Hajzl. OK, máme, musím našetřit 3,5 tisíce. To nenašetřím ani nahoru. Protože máme teprve 1300. Kdo jsem zabil? Asasino. Asi, pravděpodobně. Level 3 item, ne? Level 3 item je tohle to podle mě. To bude jenom jedna věc. Co je tady to? Nevím, to tam ani nemá cedulku. Tak jo, máme tady Giant Gingerbread Producer, což bych si chtěl taky koupit. Ale opravdu 3,5 ještě nemám. Co je tady? Hej, on má šálu. On jak chce ke šálu, kámo. Čekej, zkusíme si oblíct toho druhého. To je hnusný. Tohle zpátky, jdeme zpátky. Au, on po mně střílí. Au, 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 au. Který z nich? Který je zmrt? Au, oh, shit, kámo, chcíp jsem jednou. Jednou jsem chcíp. Super. Tak fajn, jdeme na to znova. Můžeme si koupit tady producera. Jej! Tak co to máme? Co nám z toho vypadne? Vypadlo už to něco? Jo, nějaká... Jo, perníček. Hlava perníčku. Perníčka. Perníčkuka. Nevím, kuka. Perníčkuka. Bude to perníčkuka. OK, takže tady potřebujeme, kolikže potřebujeme na tamhle to 1750, jo. Máme 1700. Ale nevím, jestli těch 50, ne. Máme 1700, ale nemáme 50. To je libový lidi. Já mám opravdu fakt libovka. OK, takže můžeme už kupovat věci z třetího řádu, třetího poschodí, což je tohle. Mělo by být. Ale asi ne. Vánoční stromeček plus dárky za 5,5. No, tak na něj šetřit nebudem. Pak máme 2000, koupíme si chodníček. O, to je pěkný. To je pěkné, toto. Se vezeme se s dárečkama. Asi. Ne, tak ne. Tak se nesvezeme s dárečkama, bohužel. Chtěl jsem udělat radost a svíst se s dárečkama přímo do chrtánu. A hold nám, co to nepovedlo, no, co se dá dělat. Nic, takže jo, jdeme si tady. Tento updater, to chci 2,5 tisíce, bláho, gift. Oh shit, kam tady budou dárečky, tady se budou spadárky další. Tady podle mě bude takový kratoučkej. Tak jo, kolik to máme? Kolik to máme vyděláno? Kolik potřebujeme na tohle? 2,5 a 3,5. Tak jo, kolik to máme vyděláno? Máme tady vyděláno? Co je, vole? Hej, vám je tady sází stromky. Hej, to je libový. Díky.
No, vem si dárek. Vem si dárek. Co je, vole? Haló? Ale díky za dárek. Díky za dárky teda, kámo. 3.9, OK, jdeme si koupit ten updater druhej. Jsme dostávali víc. O hodně víc. Tenhle ten to zvětší a tenhle ten si měl co? Ten to taky zvětší, ne? O něco, jo, asi. Jdeme si koupit, já si chci koupit tohle za 2,5, že jo? 2,5 to stojí, jasně. On mi tady sází stromky vánoční. Co tady děláte? Nazdar. Tak jo, můžeme si koupit tady producer konvej, blablabla tohle. Co mi to přidalo? Co? Tady hračky? Jo, tady hračky! To je 3,5 tisíce, kámo. To je zase pálka jak svině. Je pravda, že co jsem viděl u Atyho, jedno video, včera zrovna se mi zdá, takže tam měl, že nějaká ženská nakoupila dětem, jo, já mám 2,5. Nakoupila dětem dárky, nebo svojí rodině dárky, přes 300 dárků měla a stálo jí to celkem nějakých 40 tisíc z přepočtu. Bůh ví, kde na to vzala, že jo. Ale nebudu to teď řešit. Co to tady prdne za hračku? Jenom dárek? Tudu, černý dárek. Ale jo, je to libový. Je to libový, doufám, že to dneska postavím všechno, že budu mít ještě co říkat potom, pokud se teda nevymluvím. 6 tisíc? Vidím dobře 6 tisíc? No, snad jo. Tak, co tady máme dál? Christmas tree launcher. To bych si mohl tady nasadit nějaký stromečky, počkat. Tudu. Ty libový. Já už chci, ty vole, já chci střílet další dárky. Haló. Co jsem si to koupil za sračku zas? Oh, bože můj. Tak drahý. 5 000. Ne, já jsem si koupil druhý patro. Já jsem se překlik. OK, no, tak Christmas tree lightning. Si můžu posouvat ještě s tím stromkem, takže v pohodě. Tak, tady máme Christmas tree osvětlení vánočního stromečku. Nádhera. Ten si vystřelíme jeden vánoční stromeček. Jo, on z toho něco padá. Tady si vystřelíme vánoční stromeček, takhle. Tadam. A jdeme kupovat dál, máme tady 3100, což moc nemáme, Christmas tree sword, to ne. Buy package 3, co to je, oh shit, kam to je nějaký robot. 1400, package 4, 2100, package 5, hej, proč se mi zdá, že ten první a třetí je stejný? Si sem nastřílím všude stromečky, jsou přece Vánoce. Ej, to je libový, jak to svítí, prostě ne. To je fakt libový. Potřebuju 6 tisíc na další dárečky. Aha. No, to bylo. Kam odlít? Haló? Kam odlít ten stromeček? Tamhle. To je libový. 6300, jdeme si koupit další dárečky. Další dárečkový dopravníček. Producer teda, dopravníček, to je už blbnu. Já nevím, proč mluvím takhle, nechci říct spisovně, to ne. Spisovně nemluvím ani nahoru. Ale proč mluvím takhle ve zdrobnilinách? Žebřík.
za trojku žebřík. Sakra lidi, víte, co je $3000? Kam si vystřelím stromeček? Kam jsem si ho vystřelil? Nevím vůbec, co tady je. No nic, no, tak si jdeme koupit ten žebřík, jako problémy to nedělá. Už teďko. Ach jo. A do druhého patra, hurá. Christmas tree, power up stand. Za 1500, hele, Christmas tree. Uuu, pěkný stromeček, jako bych už nikde viděl. Jako bych už to nikde viděl, čoče. Candle bow. Take on balkony. Potřebuji už 1000x víc ještě. OK, za chvíli to budu mít. Za chvilku to budu mít, mám to, super, mám to. Ale počkej, kolik stojí, jo, ten stojí vlastně 10, že jo, ten stojí 10 000, takže já se tady vyšplhám po žebříku nahoru, snad teda. Pokud mi to povolí hra. Jo, dobrý, povolí. Koupíme si balkóny. Ježišmarja, to je jenom tohle. To jsem utratil 4,5 tisíce jenom za ohranu. Asi jo. Nebudu to hrotit. Jsou Vánoce, nebudu to hrotit. Je advent, nebudu to hrotit. Opravdu, co to je? Nějaký meč? To je no, ale jdu si vystřelit další stromek. Ropet, feste ropet. OK, no tak ropet. Oh shit, kamo. Kamo, to je ropet. Jeden. Trošku mu nevychází ruce, ale nevadí. On to lítá. Teď budu jezdit jak debil. Oh shit. Kamo, jsou Vánoce. Dějou se zázraky, člověk lítá. Tyjo, kde jsem to? No nic. Jdeme dál. Máme 8 000, potřebujeme 10 000 na další dopravník dárečků, na další výrobu dárečků. Takže jo, jdeme si ještě počkat na ten 1900. Jo, to máme za chviličku. Ještě chvilku, ještě 2 vteřiny, tak typu. No, máme to. Jdeme si koupit další dárečkový producer. Co myslím, můžu vojít ještě jeden, ale OK. Takže vytvořím jenom 3 dárečky a všechno to jde rovnou Santovi do saní. Máme $350, takže já doufám, že nám to nějak vyjde teďko. Tenhle let's play, že nebude drahý, že nebude dlouhý jako kráva. Koupíme si okna, protože bez oken to není ono. Tak už se k nám nikdo nedostane, pravděpodobně. By our door, OK, koupíme si ještě naše dveře. Teď je to aktivovaný nebo deaktivovaný? Upgrade walls. Tak jo, upgradeujeme si ještě stěny. Decorate walls, 2800, tak to na to seru už. No, i když nebo ne, mám přesně 2800. Zbylo nám $45. Jo, to vypadá libově. Lidi, to vypadá libově, tohle je snad nejlepší hra v Robloxu, co jsem kdy hrál. Tak budu mít 10 litra. Jakoby to tu dlouho nebylo. Co, počítejte se mnou, za jak dlouho máme litra. Jo, lidi. Tak. Začalo to 24-26 to začalo. Deset vteřin a máme litr. To znamená, odejdu na chvilku pryč. A co je, vole, já chci nahoru vít. Teda já jsem nahoře. Super. A tadyhle asi tohle si koupíme. Mystery Face 2 asi pravděpodobně.
404. Super, to moc nemáme teda. Jdeme si opět vyzvednout peníze. 4200 máme, super. Tak, vyšpáme nahoru. A tady si koupíme tuhly. No, tak na další Mystery Face nemáme. Já si chci koupit tady Christmas tree a dárky. Čím se nedostaneš, frére. Shit! Boosters! Christmas Tycoon! 4000, ty vole, kámo. To není možný. Už máme koupený veškerý producery. A máme tak málo peněz. Jo, to je pěkný. To zněl, kdybych se udělal právě, ale OK. Máme, kolikže potřebujeme tam nahoře. Že tam bude ještě plno věcí určitě. Jasně, 8 a půl, 1800, to si můžeme koupit rovnou. Oh, bow, kámo, to je luk. Luk, lidi, luk. Uděláme si vánoční výstřel. Nevím, proč dělám ten zvuk, jako když střílím ze zbraně, ale nevadí. Máme 4400, potřebujeme 8,5. Co se tam dá koupit ještě nahoře? Present launcher. Já budem střílet dárky, kámo. Budem střílet dárky, to bude prdel. Čekaj. Kdy to měl bouchnout ještě, ne? To je dobrý, kámo. To je libový, to je stejný jako ty stromky, že? Co chceš? This is co? Já si tam přistřelím dárek. OK, no. 7300. Bychom za chvilku měli mít package, to si nebudu kupovat ani. To se dá tady ještě koupit dole. Nic už, koukám. No tak já si ho koupím, ten package. K čemu nám to je? On tam ještě package 6, aha. No, máme, hej, to je ten. To mi něco připomíná. Ale vypadám v tom libově. Tak jo, hele, jdeme stavit to druhý patro. Ještě si počkáme na ty 3000, co nám tam zbývají. Do toho šmejda tam nahoře. Nevím, co to tam je, co se tam dá postavit. 4 kila nám zbývají. Nebo litr spíš. 700 prostě. No, litr 700. Tak já, kámo, nevím už, co mi zbývá, ale u ní. OK, jdeme nahoru. Já chci nahoru, kámo. Pravděpodobně musím všechno vypnout. Abych mohl jít nahoru. OK, buy power up stand. Ne, kámo, já nechci další. Já si nechci kupovat další věci. 14 500 domino crown. Ty vás děláš kozy, kámo. Factory elves. Festy crouches. A potom už tady nic není, naštěstí už. Takže máme 5. Já už něco tam bylo, bylo tam něco za 5 vůbec. Kromě tady tohle. Pardon, já se někdy nechcípanej, ale chtěl jsem vám tady Snowy Gravity. Jasně, hej kámo, po mě stříš šípama. Jsem viděl šípy, jak tady prolítly. 13, 5, 6, 5, 6 jsou elfové. No, máme 6-3, super. Jdeme si koupit elfíky. Snad se nám to nějak podaří, je koupit si ty elfy. Factory elves, ukáž. Oh shit, elfové, nazdar elfíku. Ne, tohle to je elf. Hej, jak se sem dostal? Gift producer is on target. Have a great day. Merry Christmas. Hi, boss. A co ty tady? Počkej.
Jsi hráč nebo kdo seš? Ty jsi hráč, ty jsi někdo ten první. Ten, co má litra. A jak jsi se sem dostal, hajzlo? Tak, vidíš to. Jdeme si koupit něco dalšího. Snad teda. Doufám, že mám dost peněz. Gentleman Snowman. Já si chci koupit ještě tyhle, ty tři. A to je všechno, tak. Festy Crouches. To je všechno, co dneska uděláme, protože už máme půl hodiny a já už nevím, co říkat. 5200 Snowy Gravity Pool. Ježíš Maria, ty tohle... Ne! To jsou další věci. Bože můj! Já nechci další tyhle ty věci. 6900. Pojď, kámo. Bude poslední věc, co se teď koupíme. A uvažuji rozvážně, Hanzi. Protože si chci koupit toho gentlemana. Tak, máme na gentlemana. Ještě kdybychom počkali chvilku, tak máme na gentlemana a Santu Clausa. My si ještě chvilku počkáme teda. Stačí nějakých pár vteřin. Si počkat a máme to. Stačí nějaký 10 vteřin, vlastně jsem počítal, že a máme prostě litra v kapse. Kdo mi sem hodil ten strom, ty vole? Hej, já nevylezu ven, ale... Kterej čurák? Kterej čurák? Jo, já jsem se hodil nahoru. Ale vyrost tam pěkně, pěkně svítí. Čekaj, já si tam přihodím dárek. Ještě pod něj. Tak, jak jsem ho tam hodil, ten dárek. Uvidíme ještě jak. Tak jo, můžeme si jít koupit? Ne, ještě nemůžeme. Ještě kousek potřebujeme. Tak můžeme si jít koupit Santu Clause a Gentlemana, Snowmana. Co je? To má nějaký prohozený. Ukaž toho Gentlemana, Snowmana. I kámo, jo, to je libový. Když ty nohy by si mohly odpustit, no. No nic, takže já se s vámi rozloučím pro tenhle let's play. Pokud se vám tenhle let's play líbil, tak dejte palec nahoru, nebo like, zvonit, kreslím notář. Pod tímto videem a kliknete červený tlačítko, znamená, že jsem odběratní, podpořit moji tvorbu, moji chvíli natáčení. Chodím spíš jak tučňák než snowman. A u dalšího let's play, tentokrát, tuším, že na Štědrý den, anebo během týdne, tak na viděnou a omlouvám se, že jsem nesměl koupit všechno, ale opravdu to nebylo v mých silách. Už tady mluvím přes půl hodiny, příkám do toho, že mám rýmu jako kráva, můžete slyšet taky na mém hlase. A já se mu teda rozloučím. Takže u dalšího let's play vánočního, tak na viděnou.